A odstartoval první dnešní závod. Holky už jsou na trati, šlápy do toho. Samozřejmě, kdo fandí, tleská, dělá tak správně. Je potřeba dětskám udělat dobrou atmosféru kolem závodu, tak, aby je cyklistika bavila, což v případě těch starších možná už. Moc pěkně jdeš, pojď. To je taková ospalá, Šlapej. dopolední atmosféra. Holky krásně šlapete ještě 2 kola. Kristýnka Pejšová, ale super, holky ještě 2 kola, to není finish. Rovou se o to, jak říkám na každém závodě, závody jsou od slova závodit, proto se tady na těch závodech Juro trochu má zkoušet závodit. Občas vydat trošku ten loket zatáčce. Cyklistika není úplně nekontaktní sport. První si vybírá stopu a v těch zatáčkách je potřeba ukázat, že chcete vyhrát, že máte větší vítězství. Samozřejmě taky potřeba si správně volit stopu. Ty zatáčky se nejíždět tak, aby jste měli co nejplynulejší průjezd, aby vás nestálo příliš energie. Ale vidím, že už tady máme závěť do posledního kola. Várko, poslední kolo. Závodky, kterou já nemám